dneska si zahrajeme Freddyho, jako FNAF. Hele, teď, už to zapnu. 12 hodin ráno. Hele, mám ještě tady jednoho kámoše. Čaute. Jo, a prostě dneska bude taky jakoby hrát se mnou, jakoby. A prostě jakoby budeme říkat, co mám Proč utek? Hej, proč utek Bonás? Bonás. On utekl, co to bylo? Počkej, Byl telefonát. Jo, to byl telefonát. Jsem tady dal pryč. A prostě dneska ho to naučím, jakoby. Jo, já jsem v tom začátečním, takzvaně. Golden. Ne. Prosím, ne Golden. Prosím, ne Golden. Hej, a on tady ještě může být Golden Freddy, jo. Takže doufám, že nebude. Tady může být Golden Freddy na tom plakátu. Jo, ale doufám, že už nebude. 7, 1, kde je? Ne, kde je? No jo. Kde je? Kam mohl jít? Hej, že nepůjde se. Jo, je tady, dobrý. Ne. Proč? On tam je. Už není. Už ne? A jo? Ani tady. On fakt šel? Už je tady. Tady je. No a tady je to místo, ne? Jo. Jo, on je teďkon ve západní hale. Nebo něco takového. Jo, tam bylo západní hala. Hele, už je tady. Hele, je tady 1 hodina ráno. Je 1 hodina ráno. Ještě se zkus podívat na tu západní halu. Jestli ji najdeš. A. On tam byl. Je tam. Je tam. A vždycky poznáte, že tady je taková ta hlava, když tam nic není, tak tam není. Jakoby. Hej. Čika. Je tam. Čau, Čiko. Já jsem ten Bonnie. Ne, pořád tam je. Hej, a prostě tady sprintuju jak... Nevím. Já doufám, že ta Čika nebude tady a tady. A tady. Že jo? Jo, to máš pravdu. Pořád je tady. Je tam. Zavři. Já to vím. A docela ti ubývá baterie. Máme teprve 1. A Foxy, ten bude hruza. Jo, bude. Je tam vůbec ještě Čika? Je. Jak to, že tam je furt? To nevím. Teď snad už tam není. Dobrý, není. A druhá strana? Je tam Hele, hej, teď si řeknu druhá strana a teď je 2 ráno. Normálně. A jo. A druhá strana? Tam nikdo není. A Čika? Je tady? Už ne. Kde? Hej, podle mě je tady. Hele, koušet dráty. A jo, kouše dráty. Počkej. Jo, koušet dráty. Wow. Za chvilku je tady. Opovaž se. To je místo. Ale čau, Bonnie. Čau. Hele, v západní hale teďko nikdo není, takže pohoda. Hej. Ta hudba. Ta hudba. Počkej, zkus se podívat, jestli je někdo za dveřma. Není. A co Golden Freddy? A jo. Ten tady není. A ještě existuje jeden jiný Freddy, který má tady oči takový. Který má jiný oči, takové spadlý. Hodně děsivý. A to, já jsem ho jednou viděl. Prostě to je jako, on si takhle sundává hlavu normálně. Takhle na půl prostě. To je děsivý, jakoby. Počkej. Dobrý. A kde je ta Čika? Dobrý. A co ten Bonnie? Ten tady není, ani tady. Tak musí být tady. Jo, je.
A v jídelně nikdo není? Tady není jídelna. To je jídelna. Tohle. Jo. Tomu se neříká jídelna, ale stolek. Ale tam je jídelna napsáno, to je jedno. Jídelna. Nebo co? Hej, Gordone. Na mě tak nevyzráš. Čika. Čika. Čika je tady. Ne. Dnes to vyhrajeme. Že jo? Doufáme, no. A takhle to i bude. Já se zdalo, že tam někdo pípnul za mě. Počkej, dívej. Viděl jsi toho, jak ten... Hej, on šel pryč na stěstí. A co ta číka? Čika.